Teď si trošku nasypu popel na hlavu, jak se říká. Son Heung-min byl vyhlášený hráčem měsíce září, to asi víte, milujete Premier League. Tak jsem ho koupil před zápasem s Lutonem. Samozřejmě jsem jel na Luton se podívat, tak říkám, to bude skvěle, budu mít takovou tu dvojitou motivaci. Dám ho hned C-čko, kapitána. Ha, 3 body, chlapci. Co jsem udělal špatně, Oldo? Tak první velká chyba je kapitánovat hráče, který hraje early fixture, neboli to, ten brzký zápas, který se anglického času hraje ve 12.30 v sobotu, protože tam statisticky hráči, kteří jsou hodně kapitánováni, tak se jim nedaří, nebo celkově těm větším týmům. Já jsem teď na našem twitterovém účtu dělal rozbor právě těchto zápasů Arsenalu a Mohameda Salaha, takže tam je tahle statistika k přečtení, ale každopádně FPL manažeři tohle nazývají jakýmsi Gandhi rule, protože samozřejmě tahle věta byla vložená do úst Gandhiho, samozřejmě to není jeho citát, protože on žil samozřejmě úplně v jiné době, ale tohle Gandhi rule říká, že by se právě neměl kapitánovat hráč z tohohle early fixture. A navíc v téhle sezóně vzniklo nové dogma, a to, že nejvíce transferovaný hráč každého kola, kromě Kierana Trippiera, nikdy nedodá body. Všech 7 hráčů, kteří byli v jednotlivých kolech nejvíce přivádění, nikdy neudělali ani gól nebo asistenci, kromě Kierana Trippiera. To je prokletí, bych řekl dokonce. Tak já ti budu příště volat, protože vypadá, že tomu rozumíš docela. Tak teď nás čeká Merseyside derby, v kterém hodně lidí může zvažovat kapitánování Salaha. Nechci říct, že bych to nedoporučoval, protože Mohamed Salah je zrovna jeden z hráčů, který se s tímto umí poprat, ale víme, jak je na tom Liverpool v early fixture po reprezentačních pauzách, takže tam bych měl strach spíš o výsledek Liverpoolu, než o výsledek Mohameda Salaha.